památníkem, pomníkem Tomáše Garrigua Masaryka. Je jasné, že ten letošní svátek nebudeme moci slavit tak, jako jsme zvyklí v těch běžných letech za normální situace. Celá naše země čelí pandemii koronaviru. My myslíme v tuto chvíli samozřejmě na všechny, kteří bojují v první linii, na lékaře, na zdravotníky. Myslíme na nemocné, myslíme na jejich rodiny, jejich blízké. Myslíme na všechny, kteří jsou v tuto chvíli postiženi, kteří mají obavy z budoucnosti, kteří neví, co je v těch příštích dnech čeká. Pro naše tři politické strany je samozřejmě prioritou poradit si s touto situací, zvládnout tuto situaci. Nebude to jednoduché, nebude to jednoduché teď a nebude to jednoduché ani v příštích měsících a asi ani letech, protože následky té současné situace budou hluboké a jsou vážné. To, co všichni potřebujeme, to, co všichni opravdu potřebujeme, to je odvaha, to je naděje a to jsou dobré zprávy. A my jsme tu dnes společně proto, abychom vám jednu skvělou zprávu předali, abychom všem lidem dali naději do budoucna. Občanská demokratická strana, KDU-ČSL a TOP 09 se rozhodli kandidovat společně do příštích voleb do poslanecké sněmovny v roce 2021 a tuto naší vůli tady teď před vámi stvrdíme podpisem memoranda o spolupráci. Je to důležitý krok. My chceme dát lidem naději, že v této zemi nebude vládnout populismus, nebudou tu vládnout prázdné fráze, nebudou tu vládnout lži. My jsme připraveni dělat rozumnou politiku, máme odvahu přijímat správná řešení a odvaha přijímat správná řešení, to je přesně to, co naše země v tuto chvíli potřebuje. Jsme tu společně proto, abychom dali najevo, že překonáme rozdíly, které mezi námi jsou, že máme společný cíl a tím společným cílem je dobře spravovat Českou republiku, tím společným cílem je vyhrát volby a tím společným cílem je nabídnout lepší politiku občanům a celé České republice. My tady nabízíme naději, nabízíme koalici změny, nabízíme naději všem, kteří chtějí změnu v České republice. Děkuji, nyní poprosím pana předsedu Jurečku. Děkuji, dobré odpoledne i ode mne. Já jsem přesvědčen, že my tady stojíme opravdu u historické události. V celé historii 102 let Československa a České republiky nedošlo k situaci, aby se tři politické strany s takovou silou, kterou za sebou mají, dokázaly dohodnout na společném postupu pro volby do poslanecké sněmovny. My jsme se k tomu dohodli a dneska memorandum to chceme stvrdit, protože, jak zaznělo, ta situace je opravdu specifická, je výjimečná. Přesahuje i rámec situace z roku 2000 nebo 2002, kdy už něco podobného v minulosti vzniklo. A my jsme ušli společně zhruba 4 měsíce společných jednání, setkávání, diskuzí o tom, jak tuto spolupráci nastavit a zdali je možná. My jsme jednali také i se zástupci STANu. My jsme i STAN přizvali k tomu, zdali by do této společné spolupráce, do toto společného díla nechtěl přistoupit, protože nám to dávalo určitou logiku. Nakonec se předseda Vítek Rakušan rozhodl jít jinou cestou a my to respektujeme. Ale myslíme si, že je důležité teď dokázat konkrétními skutky také dát vizi, dát naději, že po příštích volbách v České republice dokážeme zemi spravovat zodpovědně. V těžkých dobách se rodina, přátelé dokáží semknout a spoluprácí dokáží tu těžkou dobu překonat. A podobně si myslíme, že to má být i v politice. My za KDU-ČSL jsme přesvědčeni, že i ta témata, která my dlouhodobě akcentujeme, ta udržitelnost v oblasti rodiny, v oblasti dobré péče o rodiče, děti, o vzdělávání, ale i dobrá péče o oblast životního prostředí, že to je něco, na čem musíme stavět naši dlouhodobou udržitelnost v České republice i v Evropě jako takové. Takže proto přicházíme tady s touto společnou synergií, budeme ještě dále jednat, bude nás čekat mnoho jednání, budeme muset řešit spoustu věcí, budeme muset připravovat koaliční smlouvu, na to jsme připraveni, protože kde je vůle, tam je i cesta. A já věřím, že my tu vůli máme a tu cestu společnou
nacházíme a dokážeme jí ujít ve prospěch České republiky. Děkuji panu předsedovi a prosím paní předsedkyni Pekarovou Adamovou. Dobrý den, dámy a pánové a vážení spoluobčané. Má-li naše demokracie nedostatky, máme odstraňovat tyto nedostatky, nikoliv demokracii. Tento výrok Tomáše Garrigua Masaryka je asi velmi dobře známý, ale zejména je neustále platný. Je platný v jakékoliv době, stejně tak, jako byl platný v jeho době, je platný i dnes. A my takto společně jsme si toho vědomi a proto i v roce 2020 se snažíme zejména o odstraňování těch nedostatků. Chceme, aby naše společná energie, kterou do tohoto projektu dáváme, vedla k jednoznačnému cíli. A tím je úspěch, společný úspěch ve volbách v příštím roce, ve volbách do Poslanecké sněmovny, které budou na začátku tolik důležité změny poměrů v České republice. Ta naše společná spolupráce, ta naše koalice má přinést změnu, má přinést tu naději, která tady byla už mnohokrát zmíněna, a má přinést také konkrétní výsledky. My nabízíme kompetenci a lídrovství a myslíme si společně, že je potřeba, aby ve Strakově akademii konečně zavládl právě ta kompetence a jasné vize, namísto toho, aby tam byl i nadále amatérismus, papalářství a také malá úcta k budoucnosti této země a všech jejich občanů. Tato koalice je ve prospěch všech občanů České republiky. My chceme řešit všechny ty krize, kterým čelíme a chceme Českou republiku z těchto krizí vyvést. Každá krize je zároveň příležitostí k té, kterou tady prožíváme delší dobu, jako je společenská hodnotová a klimatická, se přidala v tomto roce ještě krize zdravotní, následovaná krizí ekonomickou. A z těchto všech výzev my si bereme jednoznačně to, že všichni z ní musíme být posíleni jako celek, máme na co navazovat. Česká republika jako země, která se nehrbila, jako země, která byla pro mnohé své hodnoty představitele před ještě 25 lety obdivována všude na světě, tak má šanci znovu tuto hrdost obnovit a získat a my chceme být těmi, kterým se to podaří. Takže tolik k naší spolupráci, já se na ně velmi těším a partnerům za ně velmi děkuji. Já děkuji všem řečníkům. Nyní přečtu text zmiňovaného memoranda. Poprosím jednotlivé předsedy a paní předsedkyni o podpis a následně otevřu prostor pro dotazy. Memorandum o spolupráci ODS, KDU, ČSL a TOP 09. Strany ODS, KDU, ČSL a TOP 09 se dohodly, že mají společnou vůli vytvořit předvolební koalici s cílem zvítězit ve volbách do Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky v roce 2021 a změnit k lepšímu poměry v naší zemi. Tak počkat, možná vám tak to budeme takhle to mimo mikrofony. Tak. My se usmíváme a teď to není vůbec vidět. Jo.